Jak se mám sakra dostat takhle daleko s takhle málo helia? Ale... Ne! Co? Kámo? Já byl úplně před tím! A teď to musím skákat si znova! Čusy, já jsem další videjka, dneska další videjko z Minecraftu a lidi, dneska, jak si můžete všimnout, mám v ruce balónek. Ano, je to tak, mám v ruce balónek, konečně tady máme balónky v Minecraftu a samozřejmě... Můžete si tak nějak jakoby říct, co vůbec v podstatě dneska budeme dělat v této mapě, protože dneska máme tady balonek, se kterým budeme lítat až tamhle nahoru. Jo, bude to docela dneska dost zajímavý, protože dneska tady máme takovýhle parkour s balonkem, protože v podstatě my si budeme muset tady po těch platformách muset dostat úplně až na samý vrchol. Jsem hodně zvědavý, jestli se dneska dostaneme až nahoru. Pokud ne, tak aspoň minimálně do poloviny bych se chtěl dostat, protože víte co, já prostě nejsem na ten parkour. Já osobně prostě neumím parkour, ale bude to pro mě velká challenge, takže držte mi palce. A pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, protože ještě tady je jedna mapa, která je druhý pokračování této mapy. A chtěl bych ji možná natočit, takže pokud tady bude dostatek lajků, a když tady bude třeba například 800 lajků například, tak na 100% ten další díl prostě natočím. Takže to jenom na vás, jestli chcete další pokračování z téhle mapy nebo něco podobného. Nicméně, co jsem to sakra řekl, dneska se podíváme na tuto mapu. Tato mapa je unikátní v tom, že v podstatě vy tady máte teda floating, už jenom takhle si máte slow falling a prostě můžete lítat s balonkem, což je prostě paráda. Funguje to v podstatě v tom stylu, že vy v podstatě budete držet pravý tlačítko a tím můžete právě takhle lítat. Vidíte to sami, prostě vy dostanete helium a tím můžete prostě vyletět nahoru s tím balónkem. Na těch gold blokách vždycky si ten balónek můžete vyresetovat. Takže jak to vidíte, dostanete dole 25 helia, což je celkem zajímavý. No a v podstatě takhle to funguje, v podstatě vy se musíte dostat prostě co nejvíc to jde, takže jdeme se do toho vrhnout. Jo, já už jsem to failnul tady takhle na začátku, což je paráda, takže si vyskočíme takhle sem nahoru zase zpátky. Musíme prostě šetřit s tím heliem, takže se mi prostě nechce jakoby to helium nějak extra tady plácat. Takže jo, rovnou se dostaneme sem, paráda, teď si teda resetneme helium, paráda. Sem asi teda rovnou nepůjdu, kašlu na to, protože hej, vůbec nevím, co tam na mě čeká, nechci si plácat helium, fakt že jako ne. No hej, teďko se bojím, ty kráso, já budu muset tamhle na 100%, ale abych si nevyplácal všechno helium, ty kráso. Lidi, oh my god, ok, mám dvě helia. ok, tak ne, jo, ne, no, sakra boha, teď jsem tomu málem mohl být už, ty krásou. Málem jsme to teďko dali a jo, získali jsme deflated balloon. Vyplácený balónek celý. Prostě balónek bez helia, jednoduše. No, a takhle prostě to bude do kolečka, takže jsem to docela dost zvědavej, jestli se prostě dneska dostaneme až nahoru, protože jak jsem říkal, já nejsem nějaký extra skill v parkouru. Ne, ne, kámo, vrať se zpátky, tak vyleď stej nahoru, paráda, tady si nemusíš dávat žádný helium a tady stačí, když vyletíš jenom nahoru, prosím, vyleť nahoru, jo, ale já tam ani nevyletím, prostě co to sakra je? Mě tak napadlo, že bych to má takhle tady mohl bochcat a prostě půjdeme rovnou sem, takhle tady nahoru, vyleť tam, yes, ale máme teda jenom jedno helium jako. Tak to je pěkně na prd, lidi, teda tam nedoletím, hej. Prostě jak tam mám doletět? WTF, kámo, počkej, tady mám nějaký ještě slime reset, který... Aha, ten bych asi měl mít u sebe, co? Vůbec to ani nevím, k čemu tady ten slime reset jakože je. Ale já tam nemůžu vůbec vyletět, lidi? WTF? Prostě, no takhle, ne vyletět, jako doletět tam spíš nemůžu, to jako... Je rozdíl, že jo? To je velký rozdíl, jako vyletět nebo doletět, hej. To je fakt jako rozdíl, hej, počkej, tak já zkusím schválit doletět sem. Ani tam nedoletím, takže... Dokází na helium! To je špatný! Bože! Nebo se to takhle prostě vochcat a jít odsud už rovnou? Nemohlo by to třeba... OK, máme teda dvakrát helium a... Prosím, kámo! Už jsem tam byl takovejhle kousíček! Neříkej mi, že se tam prostě nedokážu dostat, hej, prostě... Kolik musím mít toho helia? Vždycky jsem teda měl aspoň teda jako dva kousky toho helia a nemohl jsem se tam dostat, takže prostě musím mít daleko víc, nebo WTF, prostě kolik toho helia musím mít a hlavně kde ho mám totálně jako nabrat, to mi jako vysvětlí kdo.
To to fakt jako nechápu, kámo. Ale mám teďko momentálně 3 heli a jo, počkej. Yes! Yes, jsme tam lidi. Kámo, ne, zapomeň na to, že by si spadnul dolů prostě a hned by si tady pokazil to, co jsme se tady snažili. Bože můj, kámo, jestli se teďko nedostanu tamhle k tomu, tak jsem teda pěkně v řiti, hej. OK, tak počkej, pojď. Stačí jenom prostě kliknout, jo? Až mám ještě 5 helia. Kámo, 2 helia. Pojď, prosím. Ne! Proč? No tak teďko to bude na pohodu, že jo? Vidíš, že to sami prostě mám teďko 14 helia. Prostě já jsem to tam předtím podělal, no, úplně totálně nejvíc na prd. Ale dobrý, hele, dostali jsme se momentálně teďko sem. A jo, mám se dostat asi tam, předpokládám, dobře, takže jdeme teda tam. Počkávo, okej, okay, počkej, tady máme teda slime bloky, s těma slime blokama se mám dostat jako sem a předpokládám, že asi pak tamhle, no tak to bude zajímavý, okej, okay, počkej, hop, počkej, jo, tak shiftem teda jdeme nahoru, jasně, takže, počkej, uděláme to nějaký na jedna, to chci vyskočit. A takhle, že by mě to vyhouplo, jasný, paráda, dostali jsme se sem. Tak a můžeme se rovnou dostat sem. Takhle, počkej, když jsme teda dostali balonek a musíme se teda podle mě. Tamhle se musím dostat, OK. No, tak to bude celkem cajku, když tady teda máme další reset, takže to bude dobrý. OK, paráda. Tak a pojď ke mně, tak nice sem a teďko tamhle? Je tam gold, dobrý. Já už jsem si teďko říkal, ty, jestli tam není gold, tak to jsme pěkně vřiti, jo. Ale dobrý. Mám tady teda gold na to, na reset a musím se dostat až tamhle, ale už budeme tamhle v další zóně, takže to bude aspoň paráda, hej. No, tak to pojď pán Bůh, lidi. Kámo, pojď. Pojď. Vyleď tam, dobrý, jsem tady, OK, tak a teďko se musíme dostat sem tady tou děvru. OK, pojď, ne, lidi, ne, já nemám helium. Já chci ze mě legraci? No já jsem si to radši vyresetoval a radši si sem takhle krásně normálně vyletíme, jo? Prostě nebudu tady obechcávat. OK, jo. Dobře, takže teďko se musím dostat tamhle, gold máme tamhle až, no tak to potěž pán Bůh, dobře, hele, whop. Kámo, pojď. Pomaličku, polehoučku. Tak vyleď, dobrý, paráda. Tak vyleď, ještě 7 helia máme. OK, my máme normální. Ne, boha, takže to musím dělat save znovu, bože. OK, dobrý, OK, jsem tady. Wow, a plyn tak, ty kraso. Bože můj, mám se dostat infarkt, dobrý. OK, kam teďko? Proč mně přijde, že se mám dostat až tamhle dozadu? Abych se dostal potom tamhle nahoru až tamhle k tomu, protože wow, no. Já to asi vidím teda jednoduše, prostě jdeme tam. Takže pomaličku, polehoučku, používej tady to tvoje helium. Máš opravdu omezený množství, kámo, a dobrý, doletěl jsem sem, dobrý, pohoda. Tak, ečko, hop. Ne, zapomeň to, kámo. Dobrý, je to v cajku. Teď musím využít moje parkour skills, který nemám. OK, tohle bude trošku složitější. Máme 7 helia. A mám se dostat tamhle. Si děláte ze mě fakt sradu, kámo, to fakt není možný. Jak se mám sakra dostat takhle daleko, s takhle málo helia. Ale... Ne! Co? Kámo? Já byl úplně před tím! A teď to musím skákat si znova! OK, možná mám trošičku víc toho helia než předtím, tak teda budu doufat v to, že... Že mi to teda dostane nějak nahoru, protože jestli ne, tak to bude vážně špatný. Mám fakt takový dojem, že mám víc toho helia, ale... No... Ne, lidi, proč je to tak naprd, že prostě musíte padat až dolů? O jeden kousek mám. O jedno helium mám víc než předtím. Jestli mi to tentokrát nevíde, tak už fakt jako totálně nevím. OK, pojď! Vyleď to! Máme to, paráda, OK, dobrý, tak jo, můžu se dostat dál, takže 25 heli a jdeme nahoru, kámo, vyleď tam, dělej, jak to, že ne,
WTF? A počkej, tak to je docela zvláštní, počkej, takže mám vyskočit možná? A tím se dostaneme trošku jako vejš, že by mě to možná dostalo takhle jako vejš, prosím. Dobrý, paráda, jsme tam, takže úžasný. Dobrý, tady to můžeme krásně jenom přeskočit, nemusíme využívat žádný helium, paráda. Můžeme se dostat tamhle nahoru, OK. Hele, vyleď tady nahoru, prosím. Dobrý, to je paráda, to je easy jak sviň. Dostaneme další helium zdarma a... Wop! Vyleď sem, díky, paráda. Dostaň se sem. A jsem, ještě mám 6 helia, což je teda pěkně na prd, ale nevadí. Vydrž to! Ne! Proč? Zase to tam není, zase to musím dělat si znova. No já si právě říkám, jestli jsem to neměl udělat právě takhle tím stylem, že mám právě jakoby skákat přes ten led, že možná budu rychlejší a že se dostaneme ještě dál a můžeme tím krásně ušetřit helium, který stejně nemám. Mám ho 7, lidi 7, co? Proč je tak málo? Dobře, mám ho teďko 9, takže jestli to teďko nedám, tak mě asi jebne. Wow, kámo, jen tak jsme to dali. Jen tak, ok, takže a kam teďko? Já si myslím, že tamhle, ok. A asi předpokládám, že jo. Předpokládám, že asi jo, takže wop. Vyleď si a myslím si, že jsme tady tak na pohodu, paráda. Tak, teďko ještě vyletět sem a máme tady další checkpoint, paráda. Teďko se musím dostat nějak přes tady tohleto, ty kráso. No ok, tak jo, vyletíme tady na ten led, to bude jednoduchý. A jo, no, 16 helia. Dobře, tak pojď kámo, vyleť. Vyleť, jo! Ne, kámo! To si děláte za mě legraci, kámo, vždycky takový kousek! Musím to prostě jednoduše dělat přes ten led právě, takže abych se právě jako dostal co nejdál a nejvejš, takže jsem. OK, máme 8, ale to už je daleko lepší, když půjdeme právě odsud a jsme tady. No, prostě zákeřný led jednoduše, no. Musím se teďko dostat teda tamhle, koukám, takže to bude, whoop, zase docela zajímavý. Pojď, dobrý, jsme tady, ale OK, tak tohle to bude ještě hodně těžší, protože 6 helia mám. A pokud to, pokud to podělám, tak se dostanu zase až dolů a budu to muset dělat zase celý úvod znova. Wow, jak úžasný. Ne! Co si fakt děláte ze mě legraci, lidi? Já to nejdu dělat celý od znova, fakt ne lidi, teď to dělat fakt od znova nebudu. Pokud chcete další díl lidi, pokud chcete další díl, ve kterém se dostanu znova za kamerou až tamhle nahoru a chcete, abych o tamtud pokračoval dál a viděli jste mě, jak zase tady budu toho řvát, že mi to furt nejde, že takovejhle malikatej kousíček stačí od toho, abyste to museli dělat celý úplně totálně od znova, tak jo, pokud tady bude těch 800 lajků, natočím další díl. Je to fakt jenom na vás a jestli chcete vidět mé nervy a kurpnou, tak fakt je to na vás. Lidi, my se uvidíme, když tak u nějakého dalšího videjka a mějte se. Dneska už na to fakt nemám nervy. Mějte se. Čus.